ty louce zelený. Tam, kde noci jasně svítí světlušky, tam, kde zase tě berou té dušky, tam, kde vesele si žijou meláci, tam, kde brouci brouka dělá legraci, tam nás cesta večer možná čekají, pojďte po špičkách a potají. Stávej, Lilou! Louka zase rozkvétá, všechno už je vzhůru, šmeláci jdou do světa na velikou túru. Koní lesy borové, koní všechno kvítí. Radujte se dvorové, že můžete šíti. Co to tady cvičí? Bosy nemá nikdo rád, s nima si nikdo nechce hrát. Klidně tě píchnou do zadku, píchnou i nejlepší kamarádku. Ač to pěkně bolí, musíš jít do školy, tak tady bzučí, všechny kolem mučí. Tyhle ty bosy, co lítaj kolem svojí osy. Tyhle ty bosy každý brusí, ačkoliv lítaj pořád bosy. Miroško, půjč mi jednu tečku, můžeme tu, co máš na zadečku. Musím jí napsat za větou, ať se mi slova nekladou. A jde, protože já